Si budu trošku vyspat, to už bude dobrý. Bolí ti něco? Co? Tvoje zatracené srdce. Kdyby už to bylo. Magdo. Magdo! Sestro, volejte okamžitě Áro, dělejte! Magda, fibriluje. První ani druhý vývoj nezabral. Už jsi dal amiodarol. Ještě ne. Takhle podáme 300 mg IV. Se nemůže umřít. Jak je to dlouho? Už to zase byla minuta. Tak ještě jednou bouchneme, když ty pak zaintubuju. No. Ruce pryč. Probuha na skoč. Dělej, jdem dál. Dělej, makej. To dáš. I will drive them.